na dvojice v utkání... Moment. Bureš Kokrhoun. Zvítězil Bureš. 5 body. A vyhrál svoji kategorii. Nastoupí Kratochvíl Teplice, Šabo Lukáš Rumburg. Připraví se Vlach Petr, Chomutov, Novák Petr, Tatran Praha. Na jedničce v utkání Winter Kittler, zvítězil Kittler, 10 body. Zvítězil Půdelka, 10 body. První zápas byl krásný. Poslednímu utkání na Totavě nastupuje Plzár, Vidlíka, Mulec, Nos. A tak jít jako trenér, Kosta! Rychle nahoru! Marku! Luky, dělej nohu! Nevíš se chytlo. Ze zádu, nemohli by si. Jo? Rychle! Luky, zkus kolí. Na jedničce v posledním utkání zvítězil Plzák, 10 body. Jo, on to chytil. Co chytil? A on nechytil. Hop, za sebou. A o to, co tam bevede, ruce, ruce, nahoru ruce, zavěř těma rukama, ano. A pod ruce, Davide, pod ruce. Hej, znova, jo, Davide, znova parádně, zavěř těma rukama a pojď. Pojď, za sebou, dobře. Pod ruce, pod ruce, pod ruce. Tome, bojuj na zemi, dělej. A dobře, pojď, pod ruce, Davide, nahoru. Pojď nahoru. Když je nahoře, tak je máte, ne? A pojď. A teď si tou rukou. Nevadí. Dobrý. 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 Zase ruku nahoru, abym tam ty ruky. Znova pojď, znova. A za sebou. A teď třeba motor. Motor si tam. Nenech se tahat. Vem tam ty nohy, zase. Vem ty nohy. Dobrý. Zabere se sebe. Jeden to ne. Pojď, hop, zabere těma rukama. Zabere těma rukama. Ještě, pojď. Ještě, ano, ruce. Ruce do té strany. A teď to dotoč. Dotoč to. Dotoč to. Tak, znova. Bacha na to. Jeden, držo. Zabere, bacha na to. Jo, jen nevozáči se tam bez rukou. Znova pojď. A utoč, utoč. A zase, bacha na to! Dej tu nohu dozadu, Davide. Pojď okouši, Tomáš. Chyti to tam, Davide, na to. Na ten bočák. Chyti to na ten bočák. Stáhnu. Pokynuj, jo? Pojď, stáhni. Zabeř těma rukama. Zvedni tu nohu! Davide, zvedni tu nohu. Tomáši, pojď, až jo. A zabeř. Pojď ještě, teď, teď je tam. Otoč se, otoč se. Davide, Davide. Pojď na okoši. Pojď do něj, mrej se. Na okoši pojď, pojď na to okoši. Pojď na to okoši. Naber. A teď po. Dobrý, drž ho. Drž. Drž, chytni ho pořádně. To se na vzdycho. Ještě ruku, ještě ruku. To se, to se, to se. Dobře, dobře, nahoru, nahoru. Davide, Davide. Hej, dobrý to má. Dobrý, dobrý. Dobrý, klasný, jo. Tak závodníci Pavle David a Plzák Jiří se poperou ještě jednou. Na dvojice v utkání Pilar Wagner,
zvítězil Wagner, výborně. Nevadí, Luky! Luky, pryč, to jsem ti řekla. Nahu! Já dám. Nahu! Nahu a můžeš můj tam držet. Luky, ještě! Tak se zkus tlačit pod tou rukou. Záda! Luky, záda! Utkání Marek Hrací, zvítězil Krací, 10 body.